Hezký den v Ponte Reports, dneska je hostem pekař. Jeden z nejlepších pekařů tady u nás, Míra Kroupa. Ahoj Míro. Ahoj, ahoj. Bez výborného pečiva by nebyly Vánoce a já jsem tedy pátral po výborném pekařství a našel jsem shodou okolností, tedy si můj spolužák, to si budem nalhovat, a vyhlášené pekařství v Žadci je pekařství u Kroupů, je to tak? Ano. Tam se vždycky stojí fronty od rána, dokud se to všechno nevyprodá. Já si vůbec ale neuvědomuju, jsi chtěl být pekařem jako kluk na základce? No, tak jako člověk jako na základce chtěl být všecko, kosmonaut, policajt a ani nevím co všecko, ale v té době jsme chodili na takový ty výlety kolem mostu, tak to znáš. Sám a s směrem od 500, které ještě v té době existovaly, ale 600 bloky a 700 neexistovaly, se chodilo dolů k Velebudicům a tam mamka dělala v pekařství nebo pekárně v té době průmyslový. A tak tam jsem občas s těma strýdama mluvil, ta práce se mi líbila, pak jsem to zkusil. Takže jsi vyučený pekař? Jo, mám na to školu, no. Vyučený pekař, jak dlouho už provozuješ pekařství? Já jako pekař jako to dělám 35 let a jinak od nějakého 90. asi 2. roku se věnuji jakoby aktivně jako pekařině jako takový, když vynechám vojnu. Teď je pekařství u Kroupů v Žadci, ty jsi měl pekařství i v Bečově, jo. Tak, ale pekl jsi i... Nebo si zavadil? Jo, tak já jsem toho projel docela dost. Jako no, jo, no. Já jsem měl třeba pekárnu na severním Kypru, to jsem měl s jedním Němcem na půl, pak v Turecku dělal jsem technologa pro holandskou firmu. Jo, bylo toho víc, jako co se s pekařinou dělalo. Ty jsi i přednášel na vešce o pekařině. Takže opravdu jsi odborník na pečivo. Proč teda u vás v pekařství u Kroupů v Žadci jsou ty fronty? To mi řekni. A tak ono to je totiž jednoduché. Ona se totiž to řemeslo nějakým způsobem za toho minulého režimu docela potlačilo, protože se dalo zprůmyslovat, zintenzivnit velkou výrobně. To znamená, že už tam nebyla potřeba ta individuální schopnost toho člověka. A proto dneska, když někdo to dělá úplně obyčejně, jak se to dříve dělalo, to znamená jako teďka já, tak najednou je to pro ně vzácný, což je jako trošku škoda. No. Ty teda, když přijdu k tobě do pekařství, ke Kroupům, do Žadce, máte tam prodejnu. A hned tam máte pekárnu? No, ono to je jeden prostor vlastně, my to ani nerozlišujeme. My tam máme mezi prodejnou a pekárnou vlastně to, tam máme jenom nějakou vitrínu, kterou když přejede mouka, tak jenom odsuneme, jo. Jeden prostor jako, jo. Jo. Takže my vidíme, jak pečeš. Úplně všechno je, jak míchám, no. Akorát nevýhoda je, že u nás, když přijde jako člověk brejlatej, protože ta pec potřebuje nějakou páru, tak se nám trochu oslepí, no. Takže jako potřebuje, asi přemýšlíme, že koupíme v DM-ku ten regálek s těma brejličkama, takový nemá tyba, jo. Že mu je půjčíme. To je úplně geniální, to je krásný, takže to tam voní, ty voníš pečivem. Hele, ale ty mi řekni teda, já třeba, když jdu do supermarketu, jo, a koupím si pečivo, to vypadá vonavě teple, je teplý a za pár hodin, jako, se to nedá skoro jíst. Proč tomu tak je? A tak ono to, jakoby, je to taková, všichni zákazníci chtějí čím dál tím větší službu, servis, ale chtějí věci mít krájený, chtějí mít teplý a tak dále, ale přitom to jako není to stěžení. Dobrý pečivo vydrží několik dní, pokud je dobře udělaný, dobře skladovaný. Problém je, že tady ty pečivo není tam upečený, to je na té pekárně, teda na tom supermarketu spíš ohřátý nebo doohřátý. Yeah. Jo, a když něco děláš dvakrát, no tak je to jak z mikrovlnky, jednoduše se rychleji to zestárne. Jo. Většinou jde o to, že ty škroby, které tam byly při tom domaným klasickým fermentacím na kynutí, byly použitý jednou, tak to snesou, ale po druhý už tím pečením už jednoduše se vytrácejí a tvrdne to. No. Ty nejsi moc příznivcem toho rozpekaného pečiva. A tak jako v nouze nejvyšší, jako naučili toho dalibora hustě, ale jako aby z toho byl člověk nadšený, ono je problém, že občas tadyhle ty rozpeky jsou totiž energeticky dosti náročný. Nemyslím jako na energii jako takovou, ale pro člověka, protože tam jsou přidané látky, které jednoduše to vlastně zvyšují energetický nebo glykemický index toho, takže to ani není moc zdravý zrovna to jíst. No. Jo. Ty nejsi vůbec jako příznivcem dávat tam nějaký Ečka nebo okolo? Ne, to vůbec tam nepatří. To. Není důvod, jako všechny věci se dají nahradit. Jako, jo, když půjde člověk do extrému, tak i třeba s Ečko, který je neškodný, že občas lidi to moc demonizují ty Ečka, tak třeba s kyselina askorbová, kterou známe pod vitamin C, se dá taky nahradit, třeba s glukózoxidázou. A to už jsou jako zbytečnosti, jo. Ale jednoduše dá se vyrábět bez Eček. Dobře, tak vememe rohlík nebo housku. Z kolika surovin teda to dokážeš vyrobit? Dobrou housku, rohlík? Tak já to dělám, co tam mám? Tam pšeničnou mouku, já mám tam slunečnicový olej, droždí, protože dávám tam preferment, ale ten počítat nebudeme, to je vlastně to samý, to je vlastně předkvašené těsto, jako, aby to bylo tu chuť. Pak tam akorát slad a voda, no, takže řekněme pět surovin. No.
A cenově? Na kolik? 4 koruny chceme, a má to asi 60 gramů nebo 55 gramů, jo, takže to jako... No jasně, ale tak no. Jako když máš kvalitní rohlík nebo housku, tak si jich dáš třeba, nedáš si jich 10 po koruně nebo po dvou, to jako... Rozhodně to je pravda, co jsme to pekařství otevřeli, tak vlastně jsme si jakoby zjistili, že lidi nekupují po 10, ale spíš jdou 3, 5, takový to jako, že už exaktně no. Přesně kolik nás je doma, tolik si koupím pečiva, no nevyhazujou to. No. No jasně, o tom to je. A teď mi ještě řekni, když máme tu tvojí housku, jak dlouho teda doma vydrží? Záleží na skladování, my třeba nepoužíváme vůbec igelity, u nás plast je absolutně prostý slovo, jo? U nás jenom papírový sáčky, nic víc a já třeba doma mám takovou plechovou krabici, ani nevím, odsušenek. Mm-hmm. Takže když si tam dám v pátek odpoledne, co si tu housku vemu z pekárny, tak ji v neděli můžu snídat. Ještě jako bez problému. No. Takže skladovat v nějaký krabici? V papírovém nebo i hadrovém sáčku, aby to jakoby fungovalo jakoby humidor na doutníky, aby to ta vlhkost byla taková, jako se vyrovnala a současně to nekondenzovalo. Igelitový sáček je hrozný peklo. Jako. Fakt, jo. I lednice je peklo, to je úplně největší. Jako dát do lednice, to je úplně nejvíc zabít, nejrychleji stárnutí pečiva, co existuje. No. Zamrazit taky. Zamrazit je perfektní. Jo, zamrazit, bez problémů, úplně bez problémů zamrazit. Zamrazit, jo, takže koupit si zajet ke krupům. No, třeba velký mrazák, jo. Ale teď je taková, ta byla doba koronaviru a všude jsme slyšeli a viděli, jak se lidi vrhli na pečení domácího chleba třeba. Dá se doma upéct dobrý chleba? Jo, dá se. Akorát, že podle na to používat tu domácí pekárnu. Jako domácí pekárna je superová věc na vaření marmelády možná. Jo, ale dá se to jako udělat. Určitě se dá programovat, takže bych tomu určitě udělal těsto, dlouhou fermentaci a tak dále. Ale jakmile to už je to vymíchané, je to vykynutý všecko, hop, ven s tým a upíst to v domácí troubě. Jo? A protože tam přece potřebuje člověk trošku nějaký povrchovou, co se dostat kůrku a tady ty věci, to ta trouba neumí. No. A ono se kupuje už takový předem smíchaný suroviny, ne? A to... Jo, co by ne, tak jako zase ne, člověk není nějaký analytik, každý umíme něco, tak jako když někdo mu udělá tu službu a dá mu to v tom pitlíku, tak to není úplně špatný. No. A ty umíš ručně uhníst těsto? To děláš ručně všechno? Ne, to je to stroj, ono toho je trošku větší množství, takže by jsem asi to nezvládl. Kolik uděláš chleba takhle za den? My ho neděláme moc, my jsme fakt malinkatý, my ho děláme maximálně tak 150-200 kusů. No. Ten klasický. Takový. Ne, to je kombinace všeho, my děláme jako více druhů chlebu. Jo. Já jsem slyšel, že teď někdo si doma zakládá třeba kvásek, jo? A že ho živí třeba spoustu let. To mi vysvětli. Ty máš taky v pekárně nějaký kvásek, který živíš? Jo, rozhodně máme kvásky, akorát, že mi tady jde to takovýhle ty tradice jako moc na to nehraju. Já mám na trošku jako přesnost. Ono se všechno jako vyvíjí. A i ten kvásek, když je přece jenom složen z kvasinek a ze všeho, co lítá ve vzduchu. On může i s tou novou moukou, kdy ho oživuješ, můžeš dostat nový druh kvašení, který už se ti nemusí líbit a tak dále. Takže my na tu tradici dlouho leto nehrajeme, my jednou za rok ho obnovujeme kompletně celý. Že máme od technologického dodavatele, máme zmražený čistity kvasinky a startujeme ho celý každý rok znovu. No. Takže zase v lednu budu startovat nový kvásek. V lednu startuješ kvásek. Na celý rok. Na celý rok. A když se jde ke kroupům na chleba, na jaký chleba se jde, který je nejprodávanější? No, klasicky kváskové, přesně tady ten standard. No. Jo. Dřív se říkalo, že se musí na chleba jako zvonit. To se ťukalo ze spoda, to je kvůli pečení, jestli je jakoby dosti už propečený skrz, jako jo, to je spíš takový zvukový efekt, jako, nebo ono takový, on duněl, jako pěkně hezky. A zase uchovávat chleba, babička ho třeba dávala do nějakého hadru, nebo do nějaký... To je právě superová věc. Cokoliv, co není igely, tak je dobrá věc. Jo. Říkám, ten papír není špatný, ale papír přece jenom už má velký povrch a už může odsychat, takže do nějaký bedínky potom dát, nebo chlebníku. A ten jinak, jak říkala babička, nebo jak to dávala do toho hadru, tak utrky, to je taky dobrý. Takže super. Hodně se mluví o tom, že pečivo jako není zdravé, že bychom měli omezit bílé pečivo. Na druhou stranu, jako když si koupíme tmavé pečivo v supermarketu někde, tak já nevím, je to zdravý? Já jsem si tady na to vzal takový papírek, že jsem si to včera připravil, ještě na to použiju tyhle ty brejle. Ano. To jsou ty pučovací. Ale to jsem zvědavý. Tak, a tady jde o to, že jsem třeba ukázal jednu věc, třeba tady mám třeba kváskový žitní chleb, což je třeba takhle vypadá potom. To je tenhle, já takhle ukážu, to je kváskový, že ten vypadá jako, že je bílej. No ale je to 100% žitný jakoby chléb, no. Akorát, že je prokvašený, to znamená, že tam je jenom mouka, voda, sůl, nic víc tam není a je tam přírodní fermentace, no. Jasně. Tak ten má třeba 204 kalorií ve 100 gramech. Ano. Jo. A když půjdeš do nějakého spektra, třeba si já nevím, rádoby třeba celozrnýho, tak už půjdeš třeba už ten žitný chléb, když půjdeš do žitného chleba a nebude kváskový, tak už má 240.
Takže o 20% už je kaloricky. Jakákoliv kvašení snižuje glykemický index, zvyšuje stravitelnost, je to jakoby zdravější pro lidi. Lidi potom nebolí břicho, jo? Takže je to hodně lepší mít fermentovaný pečivo. Jasně, takže tohleto. A tady máme ještě jeden druh chleba. A to je jaký? To už je atypický. Já jsem si pohrál, protože jsem si všiml, že všude se podávají nějaký večerní chleby a takovýhle, jaký rádoby fitness pro ty lidi, co drží tu dietu. Tak jsem si vymyslel vlastní chleba, říkáme tomu kváskový proteinový. A my ho zase je z kvásku, ale akorát, že jakoby prokvasíme všechny ty věci a protein tam je dodaný, protože tam jsou nějaký semínka. Jo. Technicky, když to budeš jíst den, tak je to, jako bys jedl skoro maso. Fakt? No. Já můžu ochutnat. Jo, není problém. Ale nemyslím jako chuť masa, ale myslím, co dostat do živin. Jo. Oni většinou chutnají hrozně plastově ty chleby. No právě. No a tadyhle toto jakšťak by mělo už být chlebový, no víc. A to taky každý den pečeš. Jo, to je standard, protože máme hodně lidí, kteří jdou fitness. Hmm. To nám poběží v lednu, už bylo ty předsevřetí. A takže, když k tobě někdo přijde a řekne, chci celozrnný chleba, tak řekneš, to nemám. Jde to. Od nového roku to půjde, ale jde o to, že zase celozrnný, ono to je, člověk by si měl na to podívat pořádně, jestli výrobce trošku nelže, jo? Ta legislativa je docela takhle tom přesná. A když si řekneme celozrnný, já třeba si ji ukážu, jsem si taky připravil, ono to vypadá srandovně, že se tomu smáli. Já to ukážu takhle na tuhle kameru, takhle asi. To je ten... To je ten průřez toho semena. Ano. No a samozřejmě se tomu hned smálím, že endospermě vícek a tak dále. Má to chlupy, jako je to takový zvláštní. Ale když by se to vzali, tak když to máme takhle tu obilku celou, tak když jí celou semeleme sakum prdům celou, ano. Tak to pečivo potom se jmenuje celozrný. Ale musí to být jenom tady to, včetně klíčku, včetně otruby. Problém je, že některý výrobci vemou jenom třeba tu čistou mouku a vemou tu otrubu z toho vrchu, tu přimíchají. Ale v tom případě to postrádá zrovna tu část toho klíčku. Klíček je, tam jsou aminokyseliny, jsou tam i jiné věci zapíjí chuťově a je to zase, jakoby, co se týká stravitelnosti, lepší. No. Jasně. Takže od nového roku, že to budeš mít na více, jakoby. To budu dělat ještě jeden takový, já tomu budu říkat taková celozrná padina, tomu budu říkat. Ne ta paragánská, ale ta celozrná. A že to bude 50% žitná, 50% pšeničná, bude to 100% celozrný, ale bude to zase kvašený. Takže to bude jakoby chleba, aby ty chlapi, co nemusí zrovna ty celozrný věci, tak aby to snědli a řekli, mňau, je to dobrý. Jo, tak to se budeme těšit. Pekařina je hezka. Práce, v kolik stáváš do práce? A tak teďka poslední dobou, protože už se věnu spíš začínám těch Vánocům, takže poslední dobou pozdě, to je jak ředitel opravdu na 8, ale jinak protože holky to rozjíždějí už za mě, jako jo. Jo, takhle. Ale jinak půl druhý byla standardně, no. Byly doby, kdy jsem stával třeba i ve čtvrtek třeba 3x, jo. Ráno půl druhý, byl jsem tam do 10, pak jsem si šel lehnout. No. Ve 12 jsem tam byl, do 12 hodin jsem se vrátil na pekařství, byl jsem tam do 6, šel jsem si lehnout, ještě ten samý den jsem v půl 11 šel do práce, protože na pátek je to hodina výrobu. Já jsem 3x stával za den třeba. Ale nerozvážíš nikde nic. Ne, to prostě to, co se u vás prodá. Přesně, na prodejně. A jakmile není napsáno vyprodáno, tak ještě můžete tam líst, no, jakmile tam je napsáno vyprodáno, tak konečná. No. Kolik je tak průměrně vyprodáno? Ale tak my máme třeba do 1 hodiny, teďka poslední dobou, jako už po 12 hodině, už jako pryč, všecko. No. Co ty ceny energií, dá se teď jako s tou pekařinou, nedrtí tě to? Ale tak my máme za malinkou výhodu, že jsme chytli tu 3letou fixaci, jako takhle. Ale ty ostatní, takže jako velikánský štěstí, že jsme to zrovna udělali loni na podzim, nebo letos na podzim. Ale jako jinak pro pekárny to bude jako dost, jako, ne pro takhle malý, jako jsme my, ale pro ty průmyslové, takže musí se počítat, že pod příštího roku budou hodně se zdražovat. Hodně. Bude se zdražovat hodně? My třeba jako pekařství jako takový moc ne, nám to jakoby, my spíš, že bereme tu inflační část, že chceme i zaměstnancům jako zvyšovat mzdu, takže jako kvůli tomu, takže u nás to třeba bude o 3-5%, takže to bude dělat někde na něčem korunku, na něčem nic, ale ty průmyslové globálu půjdou nahoru hodně. No. Samostatnou oblastí jako je sladké pečivo. To taky děláte? Hodně. To je vlastně naš stěžení, no. To mají lidi nejraději, no. Jo, takže kromě rohlíků, chleba... Rohlíky neděláme. Neděláte rohlíky? Vůbec, na to nechávám ty ostatní, se mě nebaví. A housky? Housky, jo. To je asi stěžení, to je to hlavní pečivo. A tak ono se to líp maže, ta houska. Přesně tak, no. Vydrží, no. Nezgumovatí houska nikdy, no. Tak to tam dáš to máslo, ono se ti ten rohlík takhle obrátí tím máslem, tak houska je dobrý, to chválím. Tak kolik máte druhů sladkýho?
Ani nevím. Na nás se můžete koukat jako na pečovství, my jsme spíš taková restaurace, to ona, ráno si jakoby rozmyslím, co chci a to vyrobím, jako jo, takže ono to je těžký, já třeba trošku jsem paličák, jak jsme otevřený prostor, tak třeba koblihy děláme a třeba je nesmažíme, všichni samozřejmě smažej, no. Ale smažení je strašný smrad a lidem smrdějí vlasy a všecko, jo. Takže my třeba koblihy pečeme. Pečete koblihy? No, ale jako vyloženě na ostrou pec, takže to je šťavnatý, bez tuku, vlastně technicky, to je hodně zdravější, no, ty se prodává hodně, no. A dovnitř? No, my každou koblihu rozřizneme a každou koblihu zvlášť plníme, jako ne, že jako by jsme do toho stříkali a ty tam jako lotery to takhle kousal a hledal, pak to vyteče druhou stranu, no. U nás to jako opravdu poctivě jako naplníme, jo. Tak když se člověk klavírní koblihy, tak ví kam zajít, že jo. Nějaká jiná specialita, třeba sladká? Třeba tady vidíš tu štolu vánoční, to děláme jednou za rok, když říkám, takže to je vložně vánoční, ale děláme malinkatou. Jo. Děláme takhle malinkatou miništolu. Miništolu tadyhle a celoročně. No. Ty jsou taky jako třeba 200 denně třeba prodat takovýhle malinkých miništol, no protože ty lidi to úplně milujou, jako jo. Tohle, já se schválně podívám, jezdíme třeba do Drážďan na tu štolu. A tohle vypadá jinak trošičku. Trošku jsem k tomu přistoupil jinak, ono občas to lidi odrazuje, protože řeknou slovo štola, ale ono to technicky je tady ta vánočkový těsto, jenom je tam navíc je tam proslazený ovoce, toho je tam více druhů, samozřejmě tam to, na vrchu to máslo, na vrchu ten cukr, tady po upečení to natíráme meruňkovou marmeládou, ona funguje jako lepidlo, my ho hřejeme, no a na to nalepíme plátky mandlí. Chutná to jinak trošku, než ta drážďanská. No ale chutná to líp než ta drážďanská, my jsme měli zrovna včera. Byla taková suchá, taková jako hutná. No, tady hodně, tady je 25% masla, to je... Tohle je nádhera, opravdu, to je štola, kroupoštola bych řekl, to je super. Teď teda frčí ty objednávky No, teďka zrovna online, no, teď jsme to museli letos poprvé, jsme udělali i na facebookových stránkách, že si to lidi můžou objednat online, ale to není, že bychom nějakým způsobem chtěli toho vyrábět hodně, ale hodně zákazníků našich je teďka v těch karanténách. Nemůžu se k nám dostat, takže nám to online napíšou, my to zaregistrujeme a oni si to, až se do karantény, až si to přestane bavit, tak si to přijde vyzvednout. No. A tohle taky platí, že když to upečeš, třeba v pondělí si to vyzvedneme, tak to vydrží přes Vánoce. Jo. A zase přes do nějaký útěrky to dát, ne do igelitu. Ne, my tady tentokrát do igelitu, jo. To je jediný, co v hrodku dáváme do igelitu, ale to dáváme z důvodu toho, že hrozně o to moc to opadává. Ať to jsou ty plátky mandlí opečené, ať je to na vrchu ten cukr, to by za chvilku jako ten sáček byl promaštěný. Říkám, je to poctivý, tam opravdu to je v každém skoro koska másla. No. Takže to je ta štola. A teď jako klasika vánočka, to je, já ještě odbočím, děláte i cukroví třeba? Ne, jenom těsta, protože to je moc velká dřina na nás cukroví, to už máme práce až dost. No. Takže teď jako ta vánočka, hele, ta je nějaká vysoká. Tadyhle co to je taková atypická, protože my děláme klasicky rozinkový, ale je hodně lidí, který chce bez rozinek, někdo tomu říká pupínek, dokonce tam byla jedna slečna, tomu říkala ty klíšťata ženy, tak než aby jsme to posílali, jsem ti to říkal na tu veterinu, aby na to tam vyndával pinzetou ty klíšťata, tak to pečeme bez. Ale ona tam má barvu krásnou. A tady to je bez rozinek, tady to je zrovna bez rozinek a proto je tak vysoká, protože aby ty lidi dostali kompenzaci, že tam chybí ty rozinky, no tak dostanou to jedno patro navíc zadarmo od nás. Paské. Takže oni vlastně dostanou stejně těžší vánočku, ale zase bez rozinek. No, jasně. Takže bez rozinek, to je z kolika cupů? Tady to je ze 7, dole je 6 s vokínkama a na vrchu je 7. Taková je takový klasický pekařský pletení. Jo. Není to průmyslový, co dělá kdejaký... Jouda. Třeba. Tak. Hele, a kolik takhle těch vánoček uděláte? Netuším, ještě objednávky máme ukončeny, ale myslím, že to bude letos už zase takové tisícovky. No. Výborný. A to pleteš sám? Jo, to nikdo neumí, tam jediný, holky pletou se mi pod nohy akorát tak. Jo, Takže základem, kdybychom chtěli nějaký recept na pletení vánočky, tak můžeš nějak krátce říct, jak na to? Tak o pletení vánoček tam třeba... Říkám, těch videoreceptů je hodně, já třeba můžu i nikdy, kdybychom se domluvili třeba i nějaký udělat, instruktáž, ale co je třeba základ, je taková drobnost, aby jim ta vánočka by nemuseli špejlovat, že to je strašně česká tradice, jo? Hodně opíchaná vánočka v té troubě, aby to nespadlo. No tak kdyby si třeba ten klonek, který dělají, tak si ho takhle srolovali nejdřív. Srolovali si ho. No. A teprve pak ho rozválili, protože v ten moment jednoduše ten lepek si pamatuje i cestu, ten tvar a tak dále, takže proto třeba roli gumovatí, protože ten lepek se jako natahuje a to smotání pomáhá i ty vánočce, aby držela dohromady. Jako. Jo.
Takže takovýmhle způsobem, jaký pečivo ty máš nejradši, ty osobně? Já opravdu jenom ty naše housky. Jenom housky? Housky a občas proteinový chleba, když mám panděru, to se mi teďka zrovna blíží, takže od ledna zase jedu proteiňák. No. A k té housce nejlepší je co? No já jenom máslo a šunku, nic víc. Jo, šunčičku, hezký páreček nějaký, ne? Ne. Sekanou? Jo, to jsem mi paličák, to jsem si scháněl nějakého řezníka, který by nám nějakou udělal, ale bohužel jsem zjistil, že ten, který to umí, tak už byl trošku dražší na mě, tak nakonec jsme si vyrobili vlastní. Vlastní sekanou si jo, koupil, máme tam míchačku, máme mašinu na sekání, tak mlejnek, takže jsme to upekli, máme pec, takže jsme to upekli sami. Jo, a to byla jenom výjimka, ne? To jako neprodáváš? Jo, ale jako housce, no. No to je hezký, takže to opravdu je to takový hezký ráno začít u kroupů. Jo, tak my tam vaříme i polívky třeba, jako jo, protože to je taková nostalgie. Já jsem chtěl původně jako bufač, jsem si pamatoval v rozkvětě vždycky na stojáka. No jasně, no. Mám to tam na stojáka, ale vím, že na jedný dočestný se mi tam trošku opřeli o ty stoly, já je vyráběl sám, ty jsou dřevěný, takže se trochu to houpe, takže teď to musím sešroubovat, takže lidem říkám, vemte si radši ven. No. Ale ne, vaříme se tam třeba i polívky, jako jo, takže jako, že plno lidí chce klasickou akutu svačinovou polívku. Jdeš někdy ke konkurenci? Ani moc ne, jako spíš jako když jdu do supermarketu, třeba se mi stane v neděli, jako že třeba chci nějaký pečivo, tak si to tam koupím, jako já si nemám problém, jako to nikoho nezabije jednu za týden, za měsíc. No. V tvý pekárně pak pracuje manželka, že jo, taky. Jo, takže to je hlavní šéfová prodavačka. Takže to tam všechno takhle potkáme. Takže pekařství u kroupů je takhle připraveno na Vánoce, na to, abychom měli výborné vánočky a super štolo. Já ti popřeji hezké Vánoce, ať ti ten kvásek roste, nebo? Jo, ten žije, no, já jsem ho zapomněl s sebou, no, jako jo, ten o něj se staráš jak nic, jak o Tamagoči, jo, to musíš dokrmovávat, jako aby žije furt, no. Tak ať máš příští rok super kvásek, díky za rozhovor. Jo, taky. Hostem v Ponte Report dneska byl pekař Míra Kroupa.